Zdravím lidi, já jsem Martin Rota. A já jsem Patrik Kořenář a tohle je Netpuls. We are in search of warriors. Warriors who serve the good and the light in the universe. You're kidding. Do I look like I'm kidding? A little. I'm not. I'm not. S každým týdnem se blíží i Wrinkle in Time. To je zase jeden z těch filmů, kde vám vysvětlí, jak se dá prostor ohnout, abyste cestovali rychleji. Celkově trailer působí tak zvláštně psychedelicky. Jako kdyby se snažili vyhrát Oscara za nejlepší design, ale neměli nutný talent a tak pláceli jenom věci dohromady. Ale tak to není úplně fér. Třeba ten lítající kus salátu vypadá pěkně. A záporák taky vypadá strašidelně, a ne jako kdyby měl zánět spojivek. No, nemůžu se dočkat téhleté super dramatické reklamy na parfém podle knížky z 60. let. Miss Dior, the new eau de parfum. No. My name is Travis Conrad. I gave my entire life to the agency. Until they betrayed me. Jaké by to bylo mít jenom 24 hodin života? No určitě menší klišé než 24 hours to live. Super speciální agent bude zrazen vlastní organizací a teď si ji musí pomstít. Ale pozor, bude mít jenom 24 hodin, než zemře. Je tak nutné narvat všechny ty debilní hlášky, on nemá co ztratit, do velice krátkého úseku. Výzva. It took my family. Mr. Conrad, finish one last job and you'll live to see tomorrow. Mr. Anderson. Film je od producentů Johna Wicka, ale je důležité si uvědomit, že producenti jsou ti, kteří přinášejí peníze, a ne schopnosti. Incredibles 2 přicházejí s novým teaserem, který nám ukazuje, že Jack je prostě největší frajer. Sakra. Jak je to dlouho od vydání jedničky? Titanic bude mít teď znovu vypuštění kvůli 20. výročí. Tam to řekli nejvíc. It's been 84 years. A cruise? Ooh. Surprise! No. Dad. Hotel Transylvania je asi nejméně otravný počin od Adama Sandlera. No tak si řekl, že to napraví tím, že vydá třetí díl. Konflikt bude tentokrát na výletní lodi, kdy Dracula spolu s přáteli a rodinou vyrazí na dovolenou. Yeah, so impressive. It's like a hotel on the water. Jak se zdá, Adam asi není spokojený se svým skóre na IMDb a chce se dostat zpátky na svůj standard. Z traileru se zatím zdá, že má pěkné šance, protože si plete vtip s bizarností. Okay, Dad, thank you. No. Hello, I'm Bee. These gates are incredibly sturdy. I just need to keep the wildlife out where they belong. You're joking, right? Yes. They're angels. This is their place. Peter Rabbit. Film, který je založený na nízkorozpočtovém animáku a neměl by tak fungovat. Tak proč ten trailer funguje? Z něj už se pak dá vypozorovat příběh. Králíček a další zvířata budou bojovat proti novému sousedovi, který se snaží zabít mluvící antropomorfní zvířátka. Hello. Hlavní problém ovšem nastane, když se králíčkova lidská kamarádka zamiluje do toho vražícího psychopata. Okay, so he's tricked her. There's only one way out of this. He's gotta go. Zvířátka by samozřejmě souseda normálně zabila, tak jak už učinili mnohokrát. Ale ten milostný prvek to pro ně docela komplikuje. No. George was 7 feet and weighed 500 pounds. George, you okay, buddy? You're scared. It's okay. This morning he's 9 feet pushing 1000. Samozřejmě všichni známe arkádovou hru z roku 1986, Rampage. No ne. Ale stejně podle ní vytváří stejnojmenný film s Dwaynem Johnsonem. Ve hře jste hráli za obrovskou kingkongovskou gorilu, která ničila město. Ve filmu zmutuje gorila, bude velká a bude ničit město. Spolu se zvířátky z Petra Rabbita. Oh, you didn't know about the 30-foot wolf? Nemůžu se dočkat, až ta ohromná svalnatá stvůra bude všude způsobovat zkázu. Já jsem zvědavý, co tam bude dělat ta gorila.
Možná je Rampage jenom sestříhaný z nepoužitých záběrů ze San Andreas a nového Jumanji. V obou je Dwayne Rock Johnson a v prakticky podobném prostředí. Takže díky za sledování Netplusu a napište nám do komentářů, co na netu zaujalo vás. Zatím čau, mějte se. George, George, George of the jungle, strong as he can be. Watch out for that tree. George, George, George of the jungle, lives that life that's free. Watch out for that tree.